Takže v sobotu jsem začala tím, že jsem si vyčistila zuby a nějak jsem se krásně učesala. Přitom jsem poslouchala úplně megatonu písniček. Potom jsem se namalovala. Mega transition. Pak mi maminka upletla copánky a jeli jsme. Musela jsem vypnout zvuk kvůli autorským právám, jo. A proto nahrávám i znova to celé video. Dojeli jsme na místo a já jsem šla klasickou cestou dovnitř do Sokolovny, do šatny. A pak jsme tam nějak prostě se připravovali, courali a koukali jsme na to, jak závodějí malí. Takže, my teď jsme v šatně a závodí naše malinký jedničky a dvojky. Je asi 10:30 a v 10 bychom se měli jít rozcvičovat. Ale já musím jít na nářadí, ale už. Tak jo, tak já se jdu taky. Já se jdu nějak rozválet, rozcvičit a pak mám nářadí někdy v 10. Jsme skybiďáci. Dostralala lítost dolče. Tralala. Kdy už měly naše bobinky dvojky do závodino a my už jsme byli rozcvičení a pak jsme šli závodit. Tady je moje Kladina. To bylo mé nejpovedenější nářadí ze všech. Druhá nejpovedenější byla Prostna, která byla úplně jako poslední. A nejhorší jsem měla Hrazdu, což je mé nejoblíbenější nářadí, což je trošku blbý, jelikož jsem, tak jakoby, jak to říct, prostě jsem spadla, ale jako nejedna jsem, ale prostě toto pak uvidíte, jakoby. Ale teď už vás nebudu rušit na koukání na mé sestavy. Na přeskoku jsem úplně nedoladila ten první skok, tím druhým jsem to trošku zachránila, ale furt jsem měla jenom 7,4, což je sakra málo, ale letos byly dost přísný, takže to bylo celkem jako v pohodě. Tady je ta prokletá Hrazda. Jakoby z začátku to vypadalo trošičku hodně, ale při druhém cviku tak jsem to pokazila. Tady vidíte celkem hezký výmek a přesně tady se stala ta chyba. Bum. Za tady to jsem měla půl bodu dolů a to je sakra hodně, protože jinak bych měla 7,9 plus bych měla ještě nějaký body za pokrčení nohy a kolena dolů, protože to se stalo všechno v tom pádu. Omlouvám za formát, ale tady to je můj bombastický špoch. Potom se dozvíte, jak jsem dopadla. Mám čas 3,94. Rekordník nový. Bohužel jsem musím dát ještě hudbu jakoby přesto, aby mi to zase nehodilo autorský práva a doufám, že mi to zase nehodí.
Takže my máme všechno odzávodění. Mám špinavý ruce. špinavý nohy. Tady je Karolínka. Máme všechno odzávodění. Teď nás máme uklízet. No. A potom bude vyhlášení. V gymnastice budou tak 180. Já si myslím, že první bude uklid. No, každopádně, budu natáčet vyhlášení, takže to bude bomba. Doufám, že než přikročím k vyhlášení výsledků, jste si všichni zároveň užili, že se vše odešlo bez zdraví a že od nás budete odjíždět velmi pozitivně na den. Začneme vyhlášením starší řády 3 v gymnastice. Na 3. místě se umístila Štěpánka Líšková. Na místě 2. Tereza a na místě 1. Děvčata, děkuji za řadce. A stejné kategorii byla pokračovat do vyhlášení štohu a na 3. místě se umístila Klára Šimka. Na místě 2. Zuzana Šapatová. A pro 1. místo se vyšla Nikola Hlouka. Děvčata, děkuji za řadce. Už jen teda neděle, ráno jsem se akorát připravila věci a vyrazili jsme na plavání. Tady se Tereska se češe. Dané češe. Penuje mým penem. Klaudia se penuje svým penem, asi. Já žiju. Já si rozpledám. Dnešní plavání nehodnotím dobře. Dnešní plavání jsme celkem podělali. Všichni. Takže to bylo všechno tady ze závodu z víkendu. A my se uvidíme asi tak za týden. Ne. Já mám prostě tajemství, jo, tady ten závěr točím o týden později, když mám skoro dostříhaný video. Ale uvidíme se asi za týden nebo za 2, záleží, za jak dlouho to se stříhám. S tím, že jo, příští týden je atletika, což je úplně poslední jakoby závod. A bude zároveň vyhlášení úplně celých závodů, což si nemyslím, že letos bude úplně nějaký top, ale bude to hodně záviset na té atletice. S tím, že abych ujasnila všechno, tak jsem skončila, teda v gymnastice jsem byla 11. v plavání 6. ve šplhu 1. Není to nic jako špatného, ale není to nic úplně mega dobrýho. A potřebuji se umístit v atletice, pokud bych chtěla se umístit takový dobře celkově. Takže atletiku teď hodně droluju, máme hodně tréninku, hodně se snažím. A uvidíme se asi za týden. Mějte se hezky.